Vážení přítomní, milá komise, milí studenti, dneska mám téma méně veselé, a sice budu hovořit o rajčatech, o nádorech. Rajčata, zejména zelená, nezralá, produkují jedovatou látku zvanou tomatin. Tomatin produkují proto, aby se bránil různým žroutům, jako třeba slimák, člověk, šnek, houba, prostě. A jak to dělají? To je, prosím vás, tomatin, tohle je cholesterol, jak vidíte, tak jsou si podobně jako vejce v rajčeti. A prosím vás, to jsou jenom modely, jo? Ve skutečnosti jsou molekuly mnohem menší, takže se nebojte, že když spolknete cholesterol, že se vám zasekne v krku takhle. No a oni mají k sobě velkou afinitu, to znamená, že kdekoliv se potkají, třeba cholesterol sedí v membráně, ten pověšený mezi mastnými kyselnými jako kabát v šatníku, a přijde tam cholesterol a romanticky splynou, takže z nich takový komplex, já teď přesně nevím, jakou mají oblíbenou polohu, prostě takhle nějak. A tento komplex znemožní, aby cholesterol plnil svoji fyziologickou funkci, svoje zaměstnání, sice udržování fluidity membránu, a membrána může prasknout, buňka umře. Jak zjistit, jestli takovýto efekt je vhodný proti zhoubným nádorům? No, klasika, že vezmeme in vitro buňky s tomatinem, bez tomatinu, necháme to inkubovat 1-2-3 dny, že když chvilku počkáme, tady v první řadě vidíte, že tady je méně buněk, že a jsou méně viabilní, a in vitro testy se dají použít na skulpturování mechanismu účinku a tak dále a tak dále. Nás však zajímá, jestli to funguje také in vivo. Na to jsem si přinesl laboratorní myšky, oni jsou z vlaku trošku rozdováděné, tak doufám, že se mě podaří. Jo. Dobrý? Tak. Otázka je, jestli tomatin se vstřebává po perorálním podání. Tomatin. Nevstřebá. Musíme použít parenterální podání. Je tady nějaký dobrovolník? Je tam špatně vidím kvůli světlu. Vy jste se hlásila? Ne. Jsem to tušil. Se někdo nepřihlásí. No nic. Tak tady máme ještě míst nádorem. No a já to teda zjednoduším, ve skutečnosti ta regrese nádoru trvá mnohem déle, jestli vůbec k ní dojde. No a kdyby to bylo v ideální, tak by to vypadalo asi jako takhle. Dá se tedy říci, že tomatin je látka s potenciálním protinádorovým účinkem a není to úplně tak jednoduché. Já teď chci říct, co je nejdůležitější ve vědě, rychle, než mě zazní gong. Prosím vás, milí studenti, ve vědě je nejdůležitější administrativa. Projekt pokusu, protokoly, formuláře, žádosti o grantové prostředky, periodické zprávy, formuláře, závěrečné zprávy, psaní článků, a tak vám zbyde tak 1-2% času, abyste mohli dělat popularizaci vědy. Děkuji za pozornost.